Příští stanice Praha Holešovice. Příští stanice Praha Holešovice. Praha Holešovice. Thank you.
Příští stanice Praha Masarykovo nádraží. Konečná stanice. Jejda, jsem si sedl na špatnou stranu. Hlava. Teď tím vlakem už nikdy nejedu. Ty nesmí se tam ti povídám. Ty ve... Nešklup se. A ne, že mi zase budeš psát do komentářů, komu to říkám. Když moc dobře víš, že tady v tom vlaku sedíš taky. Nikdy nejdu, tyhle, to je... Víš, co je tady? Ne. Tak se podívej na ty vlajky. Tady je to nějaký generální ředitelství, nebo co to tam je? Hele! Co? Já už jim jak pojedeme. Já taky. My to odstavíme kousek před Libní a budeme se vracet. Ten rychlík podle mě odbočuje už někde jinde. Počkej. Já ti to potom řeknu. Ten podle mě odbočuje někde jinde. Ne. Ten jede přímo... To uvidíš na tom trainride. No. Jo, všichni se podívejte na moje nové videa trainride. Eval training vlaky. Správně. A nezapomeňte mě dát odběr a jemu dislajky. Opačně. Opačně. Takhle když jsi žebra, tak to udejte mě like, jemu dislike. Opačně! Je 210, to nebude. Iba to šrotu. Pojďme tamhle na hotel. Já ale na hotel! Na hotel! Kurník, stůj! Fejzlíku jeden. Aha, proto ten... To odevřít nejde, co? Zamačkej tam za to. Nejde. Hejzle. Tam se nesmí. Počkej. Na
tam už je to málo vidět. Nenávidím výluky. Jak to? Pokud nejsou zpoždění. A když jsou zpoždění? Au. Když jsem se zajímavější, to bylo na tom té straně. Co? Zajímavější na tom té. Já vím. Já se pak přesadnu. Tak jeď už. Ono si půjdeš pojďte a promočíš se takhle. Ten rychlík. Já vím, že... Ten jede jakoby... Počkej, oni jsou dva v kabině? On není jeden na konci, jeden tam? Ne. Ten rychlík. Co se trvá? No. Ten rychlík jakoby jede na hlavák. Mhm. A tam někde je výhybka, asi jde to do Vysočan. Jo, takže on to otáčí před Vysočanama, jo? Ne, on prostě jede přímo, bez nějakého otáčení. Jo, takhle. Vždy. On prostě jakoby jede jasně na hlavák, ale tam je výhybka na kole, která vede na, do Vysočan. Jo, takhle. To víš, o tom trénera jdu. Jde práček prasknout, tak bys měl hlásit. Máme spolu, to je schválně. Aby jsem mohl přesadit. Půjdem zpátky. Já takovouhle dálku. Já vím, že to není ta mobil. Takhle mě dálku. To je nějaký ten spěšňák, ne? Bude to moje. Ne, bude mu to e. Počkej, za hodinu jde další. Ježdy, sadu nějakou hodinu, co čekat už odpovědu. Ne, já bychom zůstali tým na srdce, já bych tam natočil ten spěšňák. Jo, takhle.
Nebuď se. Já malinký bojšek. Děkuji.